Zdravím všechny, ale především ty, co se dívají na tohle hodně speciální video. Moje jméno je Handys a toto video je speciální, protože je to poděkování za 100 000 odběratelů. Je to strašně šílené číslo a sice jo, už nás je 113 000, trošku nestíhám, ale máte to tady. Draw my YouTube live. Byl bych nehorázně rád, kdybyste teď hned šli dolů pod videjko a dali tam like, jelikož, jak říkám, je to speciální videjko, tak bylo by strašně moc super, kdybyste na něm naházeli 22 000 lajků. Já vím, je to strašně moc přehnané číslo, ale jelikož 22 je moje nejoblíbenější číslo a YouTube je moje nejoblíbenější činnost, tak jsem si řekl, že vás zkusím takhle hecnout. Tak uvidíme, jestli to dáte, každopádně budu rád za každý like. No a když už budete tam dole v komentářích, napište mě, jak dlouho mě sledujete, jak jste na mě narazili, a co se vám třeba na mém kanále líbí nejvíc. No ale teď jdeme na samotné pokus o kreslení mého YouTube života. Když se dostaneme na YouTube, ještě zde máme takovou předetapu a to točení videí na, je mi divný to říkat, ale na kameru položenou na láhvi od SodaStreamu. Díky bohu se tyhle videa nikdy nedostali na internet, jo. Když mi kamarád někdy ve třetí nebo ve čtvrtý třídě řekl o YouTube, tak jsem tam brouzdal, ale nikde jsem nic jakoby pro mě zajímavého nenašel. No a jelikož v té době jsem pařil Minecraft beta 1.8, tak jsem prostě napsal do vyhledavače Minecraft česky. A našlo mi to mentový pastě na blbečky. Natolik se mi to zalíbilo, že jsem si řekl, kámo, to je hustý, to bych taky mohl zkusit. Ale něco jako Camtasia, na to Fraps nebo Vegas, to jsem absolutně neznal, hele. Tak jsem prostě čapnul kameru s nějakou starou Panasonic a položil jsem si ji na flašku od SodaStreamu před monitor a točil jsem. Nemám k tomu co dodat, tady máte rychlou ukázku, pokud ji najdu. Ahoj, dneska vám ukážu v Minecraftě jako Spider Jockeyho. Rychle vypnout, než vám to rozdrtí uši, ne, prosím vás, ne, vypněte to, rychle. Takhle jsem si pro sebe točil zhruba tak půl roku, ale vše to začalo až 9. května roku 2013, kdy jsem si řekl, hele, ten ment má fakt super videa a já už jsem si našel Camtasia a trošku to s ní umím, proč bych to nedal na YouTube taky. A tak jsem si založil kanál The LP Gamers TV. Jo, horší jméno pro kanál asi fakt není. Dokonce jsem našel i svoje starý logo, tady ho máte. Takhle vypadalo moje logo tohle z toho prvního kanálu. Je to strašná halus, že jsem to prostě našel po tolika letech v šuplíku. Strašná nostalgie. První video, co jsem kdy nahrál na YouTube, teda byla informačka s mým kámošem, který si dříve říkal Melda. Ovšem po prvním videu to hnedka vzdal a prostě z našeho kanálu se stal vlastně už jenom můj kanál. No a ve zkratce to bylo o tom, že jsme si našli nějaký Minecraft server a spaven byl na Minecraftí pirátský lodi a prostě jsme tam pobíhali a říkali jsme sračky. V té době jsem si říkal Famky.cz, normálně prostě debilní jméno, já vím. A říkal jsem něco ve stylu, že čau lidi, já jsem Famky.cz a já vás vítám na našem kanále, kde budeme točit Minecraft videjka. A to video bylo natolik cringe, že i v té době jsem si řekl, je to cringe, smažu to. Tak jsem to smazal, no a nakonec jsem teda natočil už jenom jedno video, který vyšlo na internet, a to modpack Ether 2. Pak jsem sice natočil ještě dalších 16 videí z Exitu, ale nakonec jsem je nenahrál, protože prostě byly tam menší komplikace, hele. No a tím končí ten dlouho, fakt jako strašně moc dlouho, najdem se stranu, strašně krátce fungující kanál. Melda i Famky.cz zanikají. Poté jsem se vrátil na scénu v roce 2014 pod přezdívkou Softy. A z tohoto kanálu se mi díky bohu zachovala všechna videa. I ty, co jsem dokonce ani nevydal na YouTube. Takže pokud je někdy budete chtít všechna vidět v celé plné verzi, dejte odběr na můj druhý kanál Handysovo Extra, který vám dám teďka vpravo na do kartičky, že jo? Kam je postupně budu všechny znova nahrávat a reuploadovat. Na Softy ho vzpomínám moc rád, tožil jsem denně všelijaký hry, prostě SimCity, Super Meat Boy, Happy Wheels a upřímně, měl jsem lepší edit než teď. No, mrkněte na moje první videjko. Zdravím všechny, ale především ty, co se dívají na tohle video. Moje jméno je Softy a já vás s tím vlastním videem chci přivítat u hry Happy Wheels. Ne. Ježiši. Takže jsme čokoládka. Jedoucí v traktoru a musíme dohnat nějakýho Indiana Jones.
s mým skřítkem. Jež. Jen čokoládko. Mimochodem taky jsem měl dva kanály, Softy Vlogs a Softy Hraje. Nevím, proč jsem si založil kanál Softy Hraje, nikde na něj nic nevyšlo. A na ten kanál Softy Vlogs taky ne, ale natočil jsem na něj videjko. Byl to první pokus o dayvlog, takže ty dayvlogy, který teďka každý den točím na druhém kanále, se datujou už do roku 2014, což je šílený. A pokud najdu, tak vám teďka pustím úryvek. Čus, zdravím všechny, ale především ty, co se dívají na tohle video. Moje jméno je Softy a před chvílí jsem tady dotočil informačku o novém kanále, tady mě můžete vidět. Ahoj, čau. No ale tímto prostě Softy zaniká. A ještě téhož roku vznikl Starlight, kde jsem nazbíral asi jen o 20 odběratelů víc, takže zhruba 60-70. Mám z toho kanálu možná tak 20 videí, asi úplně všechny bych řekl. Taky tam mám pár videí, které nevyšly, hele. A taky je nahraju na ten druhý kanál, ale díky nejdelší sérii The Sims jsem poznal jedny z mých hodně dobrých kámošů, Blazyho a Vapiho, dneska známým jako Marcel a Ondra. Díky moc, hoši, že jsem měl tu čest vás poznat, pokud na tohle koukáte, čau čau, zdravím vás. A upřímně nejvíc vzpomínám na 4Fans soutěžní videjko. To je asi nejlepší a zároveň nejhorší, prostě je to takový cringe, ale ráda to vzpomínám s tím stejným spolužákem, který donutil zánik Softyho. Na to vzpomínáme strašně dobře, takže díky Krumpe, že jsi tu. No a Starlight končí také kvůli jménu. Zjistil jsem, že už nějaký Starlight existuje a že je prostě daleko známější a dokonce je v Mind Movies. Tak jsem si změnil jméno, abych předešel nějakým komplikacím. Stručil jsem si kanál a než jsem založil nový, dumal jsem nad přezdívku, dal jsem si jméno Defadet, Harkon, pak ještě něco, nevím, ale poté jsem si dal jméno Handys, na který se mě pořád ptáte, jak jsem k němu přišel. Ukradl. Ne, vážně, ukradl. Již zmiňovaný Ondra si každý týden měnil přezdívku, jo. Prostě každý týden měl na Skype novou přezdívku a jednu dobu se tam jmenoval Handys. Další týden už se jmenoval nějak jinak a tak jsem si prostě Skype svůj pomenoval taky Handys. A on mě napsal jakože, hele, ty se jmenuješ úplně stejně, jako jsem se já jmenoval před týdnem, to je ale náhoda. A já jsem mu řekl, no víš, já jsem si to od tebe tak jako vypůjčil, nějaký problém, a on, hele ne, stejně se mi to nelíbilo, mám teďka už novou přezdívku. Takže nebojte. Nemá s tím problém, ale teda Ondra je původní, kdo vymyslel tu přezdívku Handys, jo, já to nevymyslel, já jsem byl před, v té době, kdy jsem prostě zakládal ten kanál 2014-15, jsem byl strašný kopírak, nejenom, že jsem prostě svojí tvorbou kopíroval lidi, i svým chováním a byl jsem strašný děcko prostě, fakt jako hrůza děs. Ale ještě než jsem začal točit jako Handys, tak jsem čekal zhruba půl roku, protože jsem si řekl, že hele, ten mikrofon Trustars se už úplně není nejlepší. Tak jsem čekal zhruba 2-3 měsíce do Vánoc, kdy jsme dostali zrcadlovku a potom další 4 měsíce do narozek na mikrofon, který jsem dostal teda předčasně, asi o 4 dny dopředu, takže 15.4.2015 ve 21 hodin 44 minut oficiálně vznikl Handys a stejnomenný kanál. Přesně v tento čas jsem nahrál svoje první video. A to konkrétně let's play na hru I Am Brett, který taky bude na tom druhém kanále brzo, jo. Budu tam reuploadovat úplně všechny videjka. Následně bez zkušeností jsem 18. dubna, jo, dubna udělal narozeninový stream, logicky, protože mám 18. narozky, který trval 4,5 hodiny a rád se na něj mrknu i teď, protože, kámo, so many memories! To je tak strašná nostalgie, když na to koukám, úplně brutálně super. Dále se po boku I Am Brett objevilo i Little Inferno, což je jediná hra, co jsem kdy na 100% dotočil. Což je smutný, protože jsem herní kanál. No a i na tomto kanále se objevil Super Meat Boy, hra, co mě provází úplně všude. Softy, Starlight, Handys, Handys hraje a teďka i Handysovou doupě. 10.5. další srdcové video. První video s mým dobrým přítelem Lukasem, a to Minecraft minihry. Mimochodem určitě dejte odběr na můj Minecraft kanál, klikněte si na kartičku vpravo, protože i na tom kanále s Lukasem třeba někdy natočíme znova minihry. A chystáme tam jeden super modpack, takže budu rád, když se tam podíváte. No a za necelý měsíc jsem se dostal z nuly na 100 odběratelů, takže jako můj dosavadní rekord. Ale toto je velice důležitý screen, jo. Tady je ten screen s těma odběratelema a počkat, málem jsem zapomněl na tu nejdůležitější věc. Seznámení s Olim. Vše to začalo náhodou. Narazil jsem na kanál xfreeze.cz a zrovna streamoval.
tak jsem se joinul a byl tam Oli, Vendali a Gofelin. Samý super hoši. Oli měl v té době 7000 odběratelů a Vendali 21, takže aspoň si dovedete představit, jak daleko jsme od té doby. No a napsal jsem tam nějaký komentář a všichni tito hoši mi chválili grafiku. A tak jsme si tam chvilku psali, někde v té konverzaci jsem Olimu nabídl green screen, protože jsem doma měl 6 metrů navíc. A ke konci toho streamu vlastně to bylo tak, že se mě Oli přidal na Skype a už to jelo, prostě psali jsme si, já jsem mu poslal ten green screen, pak jsme spolu volali a už jsme byli přátelé. Jo, takže když chcete přáteli s nějakým větším youtuberem, tak mu nabídněte green screen. No a jak to bylo s tím Vendalim? Zalíbila se mu moje grafika natolik, že mě požádal, abych mu ji udělal taky. Trvalo mi to 8 hodin, ale oba jsme byli spokojení, ta grafika na jeho kanále byla asi půl roku a já i takhle zpětně, 2 roky potom jsem na sebe vlastně hrdý, že jsem to něco takového dokázal. No a mezi tím v této době jsem také chystal herní pořad update, který třeba nakonec někdy rozjedu, jo, na tom kanále jsou jenom 4 videa, když tak odkaz máte v popisku, ale tady se začíná pěkně ztrácet. Jelikož v této době jsem měl 4 kanály, Handys, update, kanál na grafiku, Handys Design a kanál na day vlogy, Handysovy vlogy. A k těm vlogům nemám moc co říct, protože natočil jsem jich asi 90, ale bylo to o tom, že prostě večer jsem vzal mobil a pár minut, nebo dokonce i jenom pár sekund, nejkratší day vlog má jenom 6 sekund. Roma, jmenuji Andis a já se jdu u dalšího day vlogu a tohle bude asi nejkratší day vlog na tomhle kanále, protože dneska totálně nestíhám. Musím si jenom ještě strašně moc, takže se mějte krásně a čahoj! Strašný to je. Jsem řekl, co jsem dělal, jo, a hrůza, no. Handys Design se nedočkal ani 10 videí, byly tam hlavně grafické tutoriály nebo ukázky různý grafiky, co jsem dělal pro youtubery. A mimochodem grafické tutoriály opět rozjedu na kanále Handysovo Extra, o důvod víc tam dát odběr, hele. No a 26. června jsem chtěl rozjet YouTube maraton, neboli na letní prázdniny udělat 100 videí, jo. A nedal jsem jich ani 70, což je zvláštní, protože když nebyla škola, dělal jsem 3 videa týdně, teď je škola, teď je ta nejvýpětější škola, že jo, prostě čtvrtletky a tedy. A teď jich týdně udělám občas i 20. Jo. Nevím, co jsem dělal, že jsem to dřív nezvládl. Možná si říkáte, že kecám vždyť, ale dávám jenom 1 nebo 2 videjka denně na tenhle kanál. No jo, ale já mám ty 2 další, Handysovo Extra a Handysův Minecraft. Na Handysovo Extra vychází denně minimálně 1 a na Handysův Minecraft vychází každý druhý den Minecraft videojko, takže jo. Jsem no lifer. Následně jsem si točil to svoje, Minecraft, Super Meat Boye, ale 9. srpna jsem si uvědomil, že točím sračky, což točím teď, ale pšš. Skončil jsem se Let's Playma a dal jsem se na cestu v uvozovkách vtipných vlogů. I předtím jsem točil vlogy, ale ne moc, jo. A tato změna nakopla kanál jako sůl. Nějak kolem října jsem dokonce dostal šanci být členem herního pořadu Indian, ale Fiola mi jaksi neodepisoval a to mě sám kontaktoval, takže jo, když tak Fiola, pokud máš zájem, já jsem no lifer, takže bych to klidně přijal, jo, teďka. Tak a tyto videa mi vydržely do 1. dubna, poté se to celý postralo. Mimochodem během celého působení tohoto kanálu jsem poznal ty nejlepší lidi, s kterými se bavím doteď, jo, Oliho, Toma, Portyho, Chuckyho, Vendaliho, strašně moc super lidí jsem poznal. A za to jsem strašně moc vděčný, hele. Další video jsem vydal 15. dubna, což nebylo tak jakoby video, bylo to spíš funny montáž k příležitosti 1. roku existence toho kanálu. No a další video vyšlo až 11. června a tam jsem oznámil, že končím. Bylo to z toho důvodu, že jsem byl cripple. Během livestreamu jsem měl prostě večeři, jo, a nechtěl jsem, aby lidi koukali na mě jako jim, jo, přišlo mi to prostě debilní. A zase jsem nechtěl, aby půl hodiny prostě jenom čuměli do černé obrazovky, jo. No a tak jsem jim tam pustil Deadpoola. Film Deadpool. Během pár minut jsem dostal copyright strike, který byl jenom na měsíc. Ale já jsem se někde dočetl, že když dostanu copyright strike, nebudu moct svá videa zpeněžnit. A já jsem byl pěkně naivní a viděl jsem svoji pěknou budoucnost, která se nakonec vyplnila, ale byl jsem prostě naivní, jo. Už když jsem zakládal tenhle ten první kanál, tak jsem si řekl, hele, dotáhnu to vysoko, dotáhnu to na 100 000. Což jsem dotáhl, ale s jakou naivitou, hele. No a tak jsem teda ten kanál ukončil a ještě předtím, jakoby než jsem ten kanál finálně ukončil, tak jsem přešel na nový kanál ve světě Geeka, kde jsem přišel s revolučním
contentem, by se dalo říct. Mimochodem byl to fakt blud s tím copyright strikem, protože na tom kanále teďka je jakoby postavený to Hennisovo extra a normálně mám zpeněžněný videjka, takže jo, byl jsem cripple, mohl jsem tam doteďka točit, ale já jsem za to rád, hele. Takže kanál Hendy skončí, navíc to byl kec, prostě, jo, jinak byl to nejúspěšnější kanál zatím, bylo tam 1350 odběratelů. No a tak jsem tady tenhle kanál zrušil, i všechny ostatní, takže i Hendy's design a Hendy'sovy vlogy. Tyhle si kanály sice už byly mrtvý pár měsíců, ale i tak smazal jsem videjka, ale nebojte, budou reuploady. A vlastně kanál ve světě Geeka vznikl místo těch Hendisových vlogů, jo, a kanál Hendis, další, hnedka to vysvětlím, je z kanálu Hendis Design. Takže jsem kanály nesmazal, pouze přejmenoval a vydal dal jako soukromý. O, to je strašná nostalgie točit tohle z toho videjko. No tak ve světě Geeka vzniklo 27. června 2016, přesně v den konce školy jsem začal. Mimochodem jo, prolídají se tady jiný časy, ale nebojte, i já se v tom ztrácím. Toto měl být pouze letní projekt, ale pokračoval jsem ještě zhruba do listopadu, takže to vydrželo díl, než jsem čekal. Mimochodem polovina z videí z tohoto kanálu je dostupná na tomhle tom. Najdete je v kartičce vpravo nahoře, jsou tam úplně, nebo ne úplně, jsou tam ty nejlepší z nejlepších videí na tomhle kanále, zbytek a plodnu na to Hendisovo extra. Prvních asi 10 videí bylo fakt jako pořad, jako nějaká show, souvislý edit, miniatury, celý content. No a pak jsem to dělal spíš jakoby myšmaš, což byla možná chyba, sice jsem díky tomu rychleji srostl, jo, prostě rychleji srostly odběry, ale tam to působilo profesionálně, hele. A byl to fakt nejlepší letní projekt, celkově to bylo nejlepší léto mýho života zatím. Vlastně dva dny před koncem prázdním jsem dosáhl 1000 odběratelů, takže jsem nazbíral za 2 měsíce to, co jsem sbíral 3 roky. A jo. To je docela hustý. Od 1. září jsem rozjel trošku akčnější, ale o to zase neprofesionálnější videa. Ale měli zase větší úspěch. Představte si, že jsem měl dříve na videích průměrně 200 lajků. No a když jsem vydal Pokémon Opening, kde jsem otevřel Secret Rare Mewtwo, tak tam bylo za ten večer 500 lajků. To je jako dneska pro mě 13 000 lajků, jo. A prý to někdo dal na nějakou stránku AdMeFast, ale ty lajky a views rostly i měsíce po vydání. To video dokonce mělo víc lajků než ten kanál odběratelů, jo. Mělo to 5000 lajků a 50 000 zhlédnutí. To je jako kdybych na dnešním, prostě to je jako kdybych na tomhle tom videjku utržil 500 000 zhlédnutí a 70 000 lajků, to bylo šílený prostě, protože v té době jsem měl 3000 odběratelů zhruba. Ale předbíhám, vraťme se k tomu kanálu Hendis, byl to druhý kanál Hendis, jo, určený pouze na vlogy. Vyšly tam teda jenom 3 videjka s tím, že všechny najdete na tomhle kanále. První je trip kolimu, druhý je vlog o rovnátkách a třetí je zhlédnutí se z versus se s. No a trip kolimu byl na tomto kanále strašně úspěšný, ovšem pravý úspěch se mu teprve dočkalo na tomhle svém kanále, má to přes 130 000 zhlédnutí a možná i přes 3 000 lajků, což je šílený. No a taky jsem měl ještě na začátku toho roku kanál Hendis hraje, kde vyšlo asi jenom jedno nebo, ne víc, vyšlo tam asi 7 videí, ale nemělo to moc dlouhý trvání. Některý z nich ještě najdete na tomhle svém kanále, jsou to konkrétně videa ze hry LEGO Star Wars The Force Awakens a ještě ze hry Counter Spy. Takže si to můžete najít, ale asi už o tom nemá nějak víceméně cenu mluvit. Nebo víte co? Budeme. Musíme, protože to je teďka tenhle kanál. Ale hezky postupně. Ve světě Geeka a druhý Hendis zemřeli a valnou většinu videí jsem znovu nahrál na tento kanál, jo, když tak ty, co nevyšly ještě, tak vyjdu na to Hendisovo extra. No a proč jsem vlastně skončil? Vlogy mě jaksi pomalu začínaly bavit na úkor herních videí. Vycházelo tam 1-2 videjka měsíčně a na tom kanále Hendis vycházelo video 1 za 2 měsíce, takže prostě hrůza. No a na tenhle kanál jsem zprvu natáčel, všechno se to takhle zhroutilo v listopadu, když jsem si nainstaloval V-emulátor, no a tak mě to nadchlo, že jsem se rozhodl založit herní kanál znova, jo, takže jsem to pomenoval Hendisovo doupě. Mimochodem to doupě mě napadlo, když jsem byl jakoby na záchodě, jo, takže pokud chcete mít nějaký plodný název kanálu, tak běžte kadit, třeba vás to tam napadne. A utvrdilo mě to v tom, když jeden kámoš z Exy
měl taky v kanálu Sexyho doupě. Vypadalo to tam pěkně, tak mě to utvrdilo, že hele, fakt se to nám taky do názvu. Mimochodem tímto taky zdravím Sexyho. Jeden z nejlepších kámošů, kterýho jsem poznal právě díky kanálu Ve světě Geeka. Když jsme u toho kanálu Ve světě Geeka, tak díky němu jsem poznal dalších strašně moc super lidí. Momentálně si vybavuju jenom Sexyho a Luke Freeho, ale bylo jich určitě daleko víc, hele. V době, když jsem točil to Mario Galaxy, tak jsem měl asi 300 odběratelů a na videích jenom tak 30 lajků. Ale bavilo mě to točit, točil jsem denně a postupně se přidala i hra Uncharted a další různé hry. Ale 20. listopadu 2016 začalo Handy svou doupě fungovat na verzi 2.0. Měl jsem pořád 300 odběratelů, ale rozjel jsem lepší edit a celkově videa se zlepšily, protože přidala se webkamera a trošku fakt jako edit, miniatury atd. A bylo to poznat i na odběrech. Do konce roku jsem jich nazbíral 3500, což byl dosavadní rekord. Ale po novém roce se to teprve rozjelo. 29. ledna jsem rozjel kanál Handysovo Extra, který funguje doteď, každý nové video. A je tam přes 17 000 odběratelů, pokud se nepletu. Denní aktivita tam začala 1. února, kdy jsem začal točit dayvlogy, který točím až doteď. 23. února se stalo něco revolučního. Měl jsem asi 13 000 odběratelů, ale tento den jsem natočil první díl reakcí na nejšílenější odpovědi dětí v testech. A bylo to první video, co přesáhlo 6, 7, 8, 9, 10, 11 a 12 000 lajků. A bylo to i první video se 100 000 zhlédnutím. Teď už má teda 250 000 zhlédnutí a 16 000 lajků, jo. Mimochodem třetí díl týhle série je totálně nejlajkovanější video na kanále, má 36 000 lajků, což je brutální. Myslím si, že minimálně tak ještě půl roku nebudu schopný na žádném videu tuhle příčku překonat. No a tahle série nakopla brutálně moc ten kanál. Dokonce ledna jsem měl zhruba 11 000 odběratelů, ale do konce února jich bylo 31 000 a do konce března 54. Takže tehdy to bylo poprvé, co jsem se stal nejpopulárnějším, lépe řečeno nejodebíranějším kanálem Československa. No a 23. března, tyjo, to už je takhle dlouho, hustý, vyšel český cover na Hello Neighbor song, který asi 30. května dosáhl 1 000 000 zhlédnutí. No a v tom březnu taky začala super etapa kanálu a to jsou blindboxy, který fungují až do teďka, každou neděli se snažím vydávat jeden unboxing. 6. května jsem natočil první díl z Hello Neighbor tohoto roku, pokud si dobře pamatuju. A popravdě jsem s ním celkem zklamaný, strávil jsem na něm zhruba tak 3 hodiny editu a nemá ani 2000 lajků, jo. A sotva má 50 000 zhlédnutí, tak jsem si řekl prostě, dobře, jsem prostě ten typ kanálu, kde lidi neocení kvalitu editu. Tak jsem prostě další díl nestříhal, bylo to sice trošku lepší, ale furt to nebylo ono. No a já jsem u toho čekal hype, jo, protože minulý díly byly strašně vyhypovaný. No a tak jsem zapojil sílu copywritingu. Vzal jsem tu nejzajímavější část z videa a zveličil a slovně zabalil tak, aby upoutala. Plus ještě červené šipky a kolečka starter pack na miniaturu a máme hit. A taky že jo, první herní video, co se dostalo do trendů a za pár dní mělo přes 100 000 zhlédnutí. Tak jsem touto technikou pokračoval a díky tomu jsem tady a sedím, dělám tohle videjko za 100 000 subs, protože díky tomu, že jsem tuhle hru točil denně a dělal jsem denně třeba i 2 live streamy, tak rostly zhlédnutí po 500 000 denně. Fakt můj největší rekord je za 48 hodin 1 000 000 zhlédnutí. To je brutálně moc, strašně brutální číslo, hele. Denně rostly minimálně 2000 odběratelů, dokonce jeden den skoro 6000. A během jednoho týdne jsme nabrali 30 000 odběratelů. V sobotu jsem jich měl 70, v druhou sobotu jsem jich měl 98. Úžasný prostě, brutálně úžasný. Takže jsem se podruhý stal nejodebíranějším kanálem Československa. Nejsem si jistý, jestli se tam už někdy znova dostanu, ale jako bylo by to hustý, jo, ale nejsem si tím vůbec jistý. Ale jsou to jenom čísla, hele, jo. Ale jsou to jenom statistiky, já jsem rád hlavně, že sledujete moje videjka, jo. No a za květen jsem měl asi 5 000 000 zhlédnutí, což je masakr, protože 5 000 000 zhlédnutí jsem sbíral celý půl rok předtím, jo. A to je i samo o sobě co říct. Mimochodem 8. června
2017 kanál přesáhl 10 milionů zhlédnutí, což je taky úžasný. Navíc každý video z Hello Neighbor se dostalo do trendu, jo, prostě jedno vystřídalo druhý a jo, málem bych zapomněl na ten Minecraft kanál. Ten jsem spustil 23. dubna a jede doteď a pojede nadále každý druhý den videjko snad. No a to je všechno k tomu to dlouhému a zamotanému drama YouTube Live. Tím jsem fakt měl asi, no ale to je asi všechno k tomuhle dlouhýmu a zamotanému drama YouTube Live, sám jsem se v tom ztrácel kolikrát při dabování. No a stručně řečeno, měl jsem asi 10 kanálů a tak se v tom těžce orientuje, hele. Taky jsem tento scénář psal 3 dny a kvůli mojí prokrastinaci a škole tohle video vydávám tak o 2 týdny později, než jsem původně chtěl. Takže shrnuto, potrženo, děkuju moc, že jste tu, děkuju všem, co se dívají na tento kanál, co se dívají na Handysovo Extra i Handysův Minecraft. Děkuju všem, co lajkujou videa, komentují, sdílej a říkají o tom prostě svým kámošům a celkově děkuju celý Handys Crew. Doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte na ten like, koment, odběr a sdílení, budu rád, když o tomhle videíku řeknete kámošům. No každopádně, vy se mějte krásně, uvidíme se třeba zase někdy, možná u 200 000, uvidíme. Každopádně, mějte se krásně a čahoj.